Milí Pražané, zdravím vás od jednání červnového zastupitelstva hlavního města Prahy, které je samozřejmě nejvíc poznamenáno největší korupční kauzou v historii Prahy, která se včera otevřela, kde byli zatčeni někteří členové dopravního podniku a dokonce sám náměstek primátora hlavního města Prahy. Tohle se v historii Prahy nikdy nestalo, že by odvedli v poutech přímo pravou ruku primátora hlavního města Prahy. Je to obrovský skandál, obrovská ostuda, celosvětová ostuda tady primátora Hřiba, Pirátů a Praha sobě, pana náměstka Scheinhera. Bohužel to zabralo víceméně celé dopoledne a bude se pokračovat ve vysvětlování této situace i odpoledne. Mrzí mě to, protože kromě toho je na programu spousta dalších bodů a já jsem nějaké další navrhoval. Ale ještě jednou krátce k té aféře. Pan primátor Hřib za Piráty se snaží říkat lidem, že za to nemůže, že ty informace šly kolem něj, že nebyl součástí dopravního podniku a tak dále. Prosím, podívejte se na to touto optiku. A to samé platí pro pana náměstka Scheinhera z Praha sobě, který je současně předsedou dozorčí rady dopravního podniku. Nemůžou tvrdit, že o tom nevěděli, že to neřešili. Je to asi stejné, jako když já bych byl ředitel firmy a zjistil bych, že mi tam kradou moji zaměstnanci a já bych na ně dal trestní oznámení před 2 lety, jak potvrdil pan náměstek Scheinher, a nechal bych je tam dál pracovat, tak to asi ne, že jo, takhle to prostě nefunguje. Tyhle ty osoby, jako je pan Hřib, jako je pan Scheinher, mají okamžitě vyvodit politickou zodpovědnost, protože buď to tyto lumpárny kryly vědomně, nebo nevědomně, což znamená, že buď to jsou v tom smočení, anebo nejsou kompetentní vůbec řídit Prahu a své úseky. Takže my budeme určitě navrhovat odvolání jak pana primátora Hřiba, tak pana náměstka Scheinhera a budeme chtít slyšet názor pana ředitele generálního dopravního podniku, pana Vitovského, a patrně budeme chtít žádat i jeho odvolání. Je to naprosto skandální a ta kauza bude mít asi široké následky a bude se týkat mnohem více lidí, než dneska víme, takže to budu pro vás určitě sledovat a budu vás o tom informovat. Říkám, je to největší kauza, která se kdy v historii Prahy stala. Mrzí mě, že to zastínuje, je to důležité, protože my jsme dneska chtěli projednat například protihlukovou vyhlášku v Ledárnách Bráník, kde si stěžují stovky nebo tisíce občanů na to, že ty koncerty je obtěžují, že nemohou v noci spát. Chtěli jsme udělat jasný regulativ, který by nezakázal kulturu, ale nabídl by jasné pravidla pro to, aby občané, kteří bydlí okolo na Brandově, na Praze 4, se mohli vyspat a měli klidný život. Chtěli jsme vynutit snížení hluku, chtěli jsme pouze 5 nebo 6 koncertů měsíčně. Bohužel koalice odmítla o tomto jednat. To znamená, ti lidé budou vystaveni zhruba 30 koncertům během července, srpna a září bez jakékoliv regulace. Mrzí mě to a budeme se k tomu rozhodně vracet v budoucnu. Dále jsem navrhoval 1 miliardu korun pro naše učitele a kuchařky a další pedagogický personál, protože všichni jsou postiženi rostoucí inflací, cenami a mají to velmi těžké, mají tabulkové platy a navíc v září je čeká obrovský nápor dětí uprchlíků do škol. Některé třídy budou praskat ve švech, jinde se zřizují nové třídy, bude se učit odpoledne a bylo by fér, kdyby učitelé dostali přidáno a samozřejmě i kuchařky a další personál. Opět nebylo připuštěno na program a koalice o tom jednat nechtěla. My se budeme snažit navýšit učitelům platy i příště. Dále jsem navrhl, jak jsem už avizoval, aby bylo MHD v Praze do konce roku 2022 zdarma. Je to okamžitá možnost, jak pomoci občanům Prahy, aby si vybrali zpět hotovost za lítačku, pokud mají roční kupon, případně aby mohli cestovat do práce nebo za dětmi, za příbuznými zadarmo. Je to pouze na 5 měsíců, není to žádné populistické dlouhodobé opatření, je to pouze na 5 měsíců, aby jsme dali čas teda vládě, pana Petra Fialy, aby připravil sofistikované opatření, jak tím lidem pomáhat. Kdo by to nepotřeboval, nemusel by to využít. Opět koalice o tom odmítla jednat. A to i přesto, že Středočeský kraj zavedl teďka absolutně nesmyslně zpoplatnění jízdenek ve Středočeském kraji. Takže dnešní seniori z Prahy, pokud jedou na chalupu nebo za příbuznými, tak nově musí platit. To jsme chtěli také zrušit, nebylo připuštěno. A dále samozřejmě celou řadu dalších věcí, které navrhl
navrhovali kolegové, jako je metropolitní plán, prodloužení projednávání toho plánu, protože se na nás obrací spousta z vás a spolků, že nestíhají dát připomínky k tomu metropolitnímu plánu, který je špatně zpracovaný, také nebylo připuštěno. Patrik Nacher navrhoval, aby jsme se zabývali středními školami, kde došlo k totálnímu selhání a mnoho i šikovných dětí s dobrým prospěchem se letos nedostalo na střední školy. Opět o tom koalice pana primátora Hřiba nechce jednat. Takže i proto my jsme se dohodli s ODS opozici, že budeme chtít svolat ještě jedno mimořádné zastupitelstvo do prázdnin, kde budeme chtít diskutovat tyto závažné body, protože dneska na ně bohužel nebude čas kvůli této korupční kauze hnutí STAN, které kryli Piráti a Praha sobě. Je mi to líto, ale budeme muset jednat znovu. To je pro dnešek vše, já se těším na vaše komentáře, připomínky a případně nápady, co bychom měli ještě do léta doprojednat, aby jsme vám všem mohli pomoct.